Dobrý den, vážení diváci. Přeji vám krásný adventní čas a vítám vás u krátkých zpráv z našeho města. Co dnes uvidíte? Příbram plánuje schodkový rozpočet. Město odhalilo pamětní desku spisovateli Janu Drdovi. Knihovna zatím funguje jen přes videové okénko. O historii ulice dozvíte z doplňkových tabulek. Zahájení adventu proběhlo v ulicích a online. Březnická ulice je již zprůjezněna. Seriál Chalupáři slaví 45 let od svého prvního uvedení. Město Příbram plánuje schodkový rozpočet. Výdaje se vyšplhají na více jak 1 miliardu korun. Návrh rozpočtu města na rok 2021, které navrhuje Rada města, počítá s příjmy ve výši 861 milionů korun a výdaji více jak 1 miliardy korun. Schodek ve výši 191 milionů by měl být pokryt z přebytky finančních prostředků z minulých let. Mezi největší investice v návrhu rozpočtu je plánovaná kanalizace v Lasci za 45 milionů, domov seniorů v Žežické ulici za 35 milionů, parkoviště v ulici generála Kola za 15 milionů, rekonstrukce Čekalikovského rybníka a jeho okolí za 15 milionů nebo parkoviště na Flusárně za 8 milionů. Plánuje se také oprava základní školy pod Svatou horou, investice do sběrného dvora a jeho rozšíření nebo oprava silnice a chodníků v Obecnické ulici. Také se počítá ze 4 miliony na projektovou dokumentaci na rekonstrukci bazénu. Rozpočet by mělo schvalovat zastupitelstvo na svém jednání v pondělí 9. prosince. V pátek se odhalila pamětní deska na rodném domě spisovatele a novináře Jana Drdy. Jedním ze slavných příbramanů je Jan Drda, který se narodil 4. dubna 1915 v nynější Žižkově ulici. V letošním roce jsme si tedy připomněli 105. výročí jeho narození a 28. listopadu uplynulo 50 let od jeho úmrtí. U této příležitosti byla na jeho rodný dům umístěna pamětní deska, kterou slavnostně odhalil starosta města Jan Konvalinka a syn Jana Drdy. Více přineseme v samostatné reportáži. Knihovna zatím funguje přes videové okénko a připravuje se na rozvolňování opatření. Minulém týdnu začalo v knihovně Jana Drdy na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka fungovat tzv. Videové okénko přes vrata knihovny. Zájem byl velký, jak potvrdila ředitelka knihovny. Tak zájem je velký, máme hodně dotazů jak na telefonu nebo i na e-mailech. Čtenáři nám podávají žádosti, my je se snažíme vyřizovat a domluváme hned se čtenáři termín, kdy si mohou knihy vyzvednout. Ta možnost je vyzvedávat si knihy zatím jenom na náměstí TG Masaryka. Knihovna se také připravuje na další rozvolňování, které by mělo přijít od čtvrtka. Pokud přejdeme do třetí kategorie, tak budeme moct mít už otevřené provozy a budeme mít takové to klasické omezení, kdy budeme dodržovat rozestupy, budeme mít roušky a budeme moci být pouze maximálně v 6 osobách v půjčovnách, maximálně 6 čtenářů bude moct být na oddělení. To samozřejmě nevíme, ale v každém případě dojde k tomu, že otevřené videové okénko bude nejenom tady na náměstí TG Masaryka, ale i na pobočce Křižák a na pobočce Březové hory, v takové té klasické standardní otevírací době, jakou ty pobočky mají. Ještě bych chtěla touto cestou čtenáře informovat o tom, že plánujeme na pondělí 30. listopadu stěhování našeho biblioboxu, který je v současnosti umístěn na náměstí 17. listopadu. Tento bibliobox budeme stěhovat před pobočku Křižák, kde se zrevitalizovala ta pěší zóna, takže bychom to chtěli využít a přestěhovat bibliobox tam. Jeden z důvodů je i ochrana knihovního fondu, protože knihy, které tam v biblioboxu nějakou dobu jsou, jeden, dva dny, tak trpí a největší problém je právě v zimním období, kdy vlhkost ty knihy poškozuje, proto jsme přistoupili ke stěhování toho biblioboxu. Nově se o historii některých ulic dozvíte z doplňkových tabulek, které se v těchto dnech instalují v našem městě.
Příbramáci si mohli v poslední době všimnout, že v některých ulicích pod označením názvu ulice se objevila bílá tabulka s doplňujícími informacemi. V současné době probíhá instalace doplňkového uličního značení, takové ty světlé tabule informativní, které podávají informaci, doplňují, jaká je souvislost například s názvem ulice, jaké jsou historické souvislosti, zkrátka proč se třeba ta ulice jmenuje tak, jak se jmenuje. Obyvatelé města a i turisté se tak budou moci dozvědět, proč třeba Hajlova ulice se jmenuje Hajlova a po kom to je. Doplňující tabulky se postupně budou instalovat na zhruba 30 místech, které vedení město vytipovalo. Zahájení letošního adventu proběhlo netradičně. Lidé si hlavně užili muziku v ulicích. Zahájení adventu bylo letos jiné. Od ranních hodin ulicemi města procházelo a hrálo hudební uskupení Lovesong Orchestra. Samotné rozsvícení vánočního stromu proběhlo bez diváků na samotném náměstí. Ty se přesunuli do virtuálního světa a k obrazovkám televizí, kam město Příbram zajistilo přímý přenos. Po rozsvícení stromku pak opět online proběhl adventní koncert skupiny Ginevra ze Svaté hory. Březnická ulice už je zprůjezdněna. Práce teď pokračují před hlavním vchodem do areálu Nového rybníka. Částečná uzavírka Březnické ulice u areálu Nového rybníka je minulostí. Stavební firma pracující na zkapacitnění stoky V zprůjezdnila ulici už v pátek 27. listopadu, tedy ještě dříve, než se plánovalo. Práce teď pokračují před hlavním vchodem do areálu Nového rybníka, proto je třeba dbát zvýšené pozornosti při průchodu tímto úsekem. Seriál Chalupáři, který se natáčel na Příbramsku, slaví 45 let od svého prvního uvedení. Seriál Chalupáři slaví 45 let. Filmaři ho natáčeli v obci Višňová, kterou v seriálu přejmenovali na Třešňovou. Česká televize poprvé tento seriál odvysílala v listopadu roku 1975. Připomeňme si některé nejslavnější scénky z tohoto seriálu. No, pojď sem, no, pojď sem. No jo, no ten je čipernej. No počkej, nechte ho, ať se vyjeví. No vidíte, ten je elektrický, hoďte mi ho na váhu. Prosím. To je on. Ten se má přijet, no vidíte, když se vám líkal. To je on. Rybolovu zdar, pane domácí. Zdar. Tadyhle, anebo do tadyhle, tak a jen se pomalu šmrncej ve vodičce a pak mi dětka hezky rozdráždí. To není záchod, to je oupačka. Počkejte s tím, držíte tam za ploc. Tak. Vemte to spodem. Posíšte, pane... Bohumil císař. Pane císař. Při první návštěvě jsem si všimnul tady toho opeřence, mohl byste mi laskavě vysvětlit, co je to za kombinaci? To je tetřev, oprava. Mm-hmm.
Hajnej ho měl na půdě a myši mu sežrali hlavu. Tak jste mu dal tuhle? No, kachni. Mm-hmm. No to víte, kde dneska seženete tetřevý hlavy. No, já vím, že to nevypadá hezky, no, ale on vám vypadal by z té hlavy tak nějak neúplně. To je teda fakt. A co tomu říkal Hajnej? Viděl to vůbec? Jo. No a co říkal? Odpliv si. To je pro dnešek vše. Přeji vám, abyste strávili adventní čas co možná nejvíce v pohodě a v klidu. Z příbramského studia Martin Boulíček.